Já chtěl bych být ten nej, ať svět mě zná. Mám riziko nést, chci být vítěz a pán. Electro, Diglett, Nidoran, Monkey, Venusaur, Rattata, Fearow, Pidgey, Seaking, Jodeon, Dragonite, Gastly, Ponyta, Vaporeon, Poliwrath, Butterfree. Všechny chytit máš, Pokémon. Teď půjdu dál a dál, až ke hvězdám a vypustím sílu, kterou sobě mám. Venomoth, Poliwag, Nidorino, Golduck, Ivysaur, Grimer, Wixerbell, Moltres, Nidoking, Farfetch, Dabra, Jigglypuff, Kingler, Rhyhorn, Clefable, Wigglytuff. Všechny chytit máš, Pokémon. Zubat, Primeape, Meowth, Onix, Geodude, Rapidash, Magneton, Snorlax, Charizard, Machamp, Pinsir, Koffing, Darktrio, Golbat, Staryu, Magikarp, Ninetales, Akens, Omastar, Scyther, Tentacool, Dragonair, Magmar. Jo, na berdech, člověče! A připrav se na to, že jich ještě o 24 víc! Jseš dobrý, takže dobře poslouchej! Sensei, Shipman, Leap, Psyduck, Arcanine, Eevee, Executor, Kabutops, Zapdos, Dratini, Growlithe, Mr. Mime, Cubone, Graveler, Voltorb, Glue. Všechny chytit máš, Pokémon! Charmeleon, Bartoto, Mewtwo, Tentacruel, Aerodactyl, Omanite, Slowpoke, Pidgeot, Arbok. A to je všechno! Všechny chytit mám, Pokémon!